Zdravím všechny, vítám vás u dnešního tréninku. Budete pro dnešek potřebovat dva kužilky a balonek, hokejku, klasika. Dneska to bude jenom florbalový, jenom na techniku, to znamená, nepotřebujeme se nějak moc rozcvičovat. A rovnou začneme. Vždycky budeme nějakých 40 vteřin cvičit, 20 vteřin odpočívat a můžeme k tomu ty naše dva kužily teda. Dáme si je na nějaký takový vzdálenost podle sebe. Začneme osmičkama na jednu stranu, to znamená, jdeme na to připravit a jedem. Jo, jedu osmičky jedním směrem celou dobu, celých 40 vteřin. Snažím se vládnout co nejvíc opakování, co nejlíp. A jedu osmičky jedním směrem. Musím se u toho mírně hejbat, teď nestojím jenom na tvrdých nohách. Mně stačí jenom přešlapovat z jedné nohy na druhou, přenášet váhu na jedné osmičky. Tam to teď nic neděje, tak máme první část za sebou. Teďka pojedeme osmičky asi na druhou stranu. Nebo jiný druhý směr, nezapomeňte si vzpomenout, na kterou jsem se dělal předtím. Chviličku ještě odpočineme a začneme. Tak, jdeme na to, jdeme druhým směrem. Kdo zvládne celý klidně po forehandu jenom, může, kdo potřebuje přednout na backhand, není problém. A jedeme zase 40 vteřin. Cvičíme a jdeme osmičku druhým směrem, než jsme dělali předtím. A opětně můžeme střídat jenom celý forehandem a po druhý klidně se to předáváme na backhand a jdeme to spíš hokejově. Tak, se chviličku odpočinem. Stoupneme si na tu stranu ke kuželu, kde máme svůj forehand každý. Ty se hrajou stejně jako napravo k svým pravýmu kuželu, ty se hrajou na levo k levýmu kuželu. A pojedeme okolo celého toho našeho, našich dvou kuželů, forehandovou stahovačku. A klidně se u toho můžeme překročit na druhou nohu. A jsme u toho našeho forehandového kuželu. A jedeme jenom forehandově do strany do kolečka forehandový stahovačky. Ono zapomenout, nestojíme u toho jenom na místě, ale děláme klidně jenom takový lehký přešlapovačky do strany. Tak, vidíte, stane se, že já to uteče, nic se neděje, dávám balón a pokračujeme. Chvílečku odpočineme, půjdeme na poslední, tentokrát jsme furt do stejného kuželu, ale jdeme před kuželama si dáme balon na backhand a děláme jako chvíličku, znáš, naznačíme na balon zpátky. Ještě chvíličku vydechneme a jdeme na to. Na backhand zpátky, já se u toho udělám takový mírný náznak nebo výkrok do strany. Jako když dělám nějakou kličku s náznakem do strany, na soupeře naznačím, hodím to zpátky na forehand. Jo, klidně můžu i do jedné ruky, nebo oběma. Dám to forehandu na backhand. A hodu zpátky. Tak z první části tohle bylo všechno. Teď si odpočinem a za chviličku jdem zpátky na to. Tak, chviličku jsme si odpočinuli. Teď pojedeme ještě jednou to samé, druhý kolo, než dáme jednu malinkatou změnu. To znamená, asi si dáme balonek, připravíme na stranu a jdeme osmičku jedním směrem. Jdeme na to. Zase každý libovolně podle sebe, kdo chce, může celý, jenom
jenom tu forehandu zkoušet, nebo o klasika sendávání míčku z forehandu na backhand. Jo, můžeme to střídat, klidně po dvou osmičkách. A jedeme. Nebo se nějaké 40 vteřin cvičíme, pak si dáme 20 vteřin pauzu, aby jsme si trošku odpočinuli. Tak odpočineme a půjdeme zase druhým směrem. Jo, já radši začínám vždycky na straně, abych věděl, kterým směrem teďka mám jít. No, připravíme se a jdeme na to. Se druhým směrem, kdo zvládne klidně forehandem celou dobu, pak to můžeme vystřídat z forehandu na backhand. Znovu si z toho jdeme k tomu kuželu, kde vlastně na který straně máme forehand, to znamená u mě je to pravý kužel. A půjdeme forehand do výstahovačky s tím, že uděláme u toho mírný pohyb do strany, ať jenom nestojíme na místě. Je vlastně jako když chceme někomu udělat takovou kličku lehkou, tak jsme se u toho hejbali. No a připravíme se a jdeme na to. Pouze forehandová stahovačka se zkužela madu forehandem a špičkou stahnu zpátky. Zapomenu se u toho hejbat, ať jenom nestojím na místě. To se 40 vteřin cvičí a 20 odpočívám. Pauzu. A znovu půjdeme z forehandu na backhand. Vracíme se zpátky. Udělám u toho takový mírný náznak i ramenama, i nohou, takový výkrok, ať se připravíme do nějakého kličkování. Takže vydechneme ještě a půjdeme na to. Forehandu na backhand a vracím se zpátky. Jo, klidně můžu do jedné ruky. Malý kručky u toho dělám a naznačím u toho i těma ramenama. Za sebou, odpočineme si a dáme pak změnu, že kužely si naopak postavíme rovně před sebe, přibližně stejnou vzdálenost. Takže zatím si odpočníte, představte kužilky, za chvíli jdeme na to. Tak jestli jste si představili kužely, tak abyste je měli před sebou, čeká nás tři stejné cviky, akorát strach se změněním a kuželama, bude to trošku jinačí. Připravíme se a půjdeme osmičku zase jedním směrem. S tím, že teďka už je potřeba u toho víc chodit dopředu a dozadu, protože tam nedošáhnete. A jdeme na to. Jo, hejbu se, občas mi to samozřejmě ujede, se stane, ale hejbu osmičku. Zase kdo zvládne, jde celý forehandem, jenom hezky špičkou. A jdu osmičku. Můžeme to vystřídat několikrát během toho. Hezky se u toho hejbu. Pár kručků dopředu dozadu. Stačí bohatě. Tak, máme první část za sebou. Odpoč
začíná, klidně se zase jako vždycky vytáhneme nahoru do kejko, ať uvolníme trošku záda. Připravíme se na druhý kolo, druhý směr osmičkou. Připravíme se na to a jedem. Zase uzloubem hejbat, malý kručky dopředu dozadu. Zapomenout jenom, ať měníte ty směry osmičky, aby jsme nedělali to samý. Jo, pokaždé je to o něco jinačí, jde měnit podle toho i vaše držení. Tak, jedle osmičku odpočinem, si to srovnám, si to trošku rozhodil. A jdeme forendový, znamená před sebe, stavuju zpátky. Vydáme se udělat takový malý výkrok dopředu. Chvíli si odpočinu. A jdu na to. No, forehand, tam a zpátky. Malý kručky dopředu a dozadu. Jdu stále na forehandu. Kličkou si to spahuju zpátky. A dělám to. Malý kručky dopředu. A pauzu. Odpočinem. A zase poslední změna je, že si to sporendu vezmu backendem zpátky nebo na jednu ruku a vrátím si to zpátky. Zase vydejchám se do těch 20 vteřin cca, připravím a jdu na to. A se budu střídat ten jednou rukou, po druhý oběma rukama podle sebe a jebu se toho. Vydržím. A dám si pauzu, počinu, čeká nás poslední kolo. Poslední kolo před náma, zase čtyři stejné cviky. Chceme začnout osmičkou jedním směrem, nezapomeňte zapamatovat si, kterým jedem. Připravíme se a jdeme na to. Jo, zase chodím u toho dopředu dozadu a dribluju, dělám osmičky co nejrychleji. Kdo chce klidně jenom forehandem, já to teďka udělám všechno ze střídání, ať u toho hezky zase zadribluju. Tak odpočineme, narovnáme se, připravíme se na druhý směr, zase osmička, opět kdo bude chtít klidně celý, může jezdit forehandem na špičce, já si to budu stále měnit, abych si zadribloval trošku, měl ten balonek na hokejce. Tady se připravím a jdu na to. Chodím dopředu dozadu, nezapomenu u toho klidně i přidat nějaký náznaky ramenama do strany. Hezky přidám forehand backhand.
odpočinu si. Chviličku se vydechám. Připravím se na forendové stahovačky. Dávám se malý kručky dopředu, volnek furt na forendu a jdu stahovačku. No, připravím se pomalu a jdeme na to. Stane se, že nám uteče každému, se nic neděje. Pořád jdeme, snažíme se jich vydělat co nejvíc podle sebe každý. Mně stačí jenom malý výkrok dopředu. Stahuji ručičkou zpátky. Tak, mám pauzu. Připravím se na poslední. Forehandem hezky dopředu. Backhandem stahuji zpátky. Můžeme to úplně přijat takový malý naznačení. Jdu, naznačím, vracím se zpátky backhandem. Připravíme. A jdeme na to. Naznačím, jen zpátky, jako kdyby dělal tličku. No, přes nám to uteče. Uteče. Posledních pár vteřinek, ještě vydržím. Tak, to bude pro dnešek všechno. Doufám, že jste si hezky zatrénovali. Oddechněte, odpočiňte a u dalšího tréninku se zase uvidíme. Mějte se, ahoj.